Dnes bych řekl, že název série Obludné obludárium dost vystihuje tvora, kterému se budeme věnovat. Pavouci rozhodně nejsou nejoblíbenější zvířata. Spoustu lidí děsí, byť se najdou i takoví, kteří je chovají a mají je skutečně rádi. Tak na tom byl vlastně i Rubeus Hagrid, který si jednoho drobného pavoučka pořídil. A právě Aragogovi a všem akromantulím je zasvěcen dnešní díl této série. Ještě než se do videa pustíme, rád bych poděkoval všem členům, kteří podporují tento kanál. Jejich jmenný seznam uvidíte na konci videa. Stejně tak děkuji všem, kteří kanál od posledního videa podpořili pomocí funkce Super díky. A teď už se pusťme do videa. Akromantule jsou velmi pozoruhodní tvorové. Jejich původ je nejistý, ovšem podle všeho byl tento tvor vyšlechtěn kouzelníky na Borneu. Tam v současnosti obývá především pralesy, kde akromantule mohou vytvářet velká společenství a zároveň je toto místo skvělým zdrojem potravy. Jak už jsme naznačili v úvodu, jsou to osmiocí chlupatí pavouci, kteří dorůstají obrovských rozměrů. Rozpětí jejich nohou dosahuje až 15 stop, což je přibližně 4,5 metru. Samice bývají obvykle větší než samci a nakladou až 100 vajec najednou. Z těch se za 6 až 8 týdnů vyklubou mláďata. Společně se samci pak spřádají velké a silné sítě všude, kde se to jen podaří a čekají, až se do nich chytí nějaká kořist. Akromantuly jsou masožravé a nejraději si pochutnají na větší kořisti, jako na jelenovi, kanci nebo člověku. Tento tvor je extrémně nebezpečný, ministerstvo kouzel ho klasifikuje do nejvyšší kategorie, tedy neochočitelných tvorů a prokazatelných zabijáků. Je proto ironií, že si tohoto nepřítele nejspíše sami kouzelníci stvořili. Při snaze vytvořit si domácího hlídače, který by zároveň zvládal ochránit jejich majetek a poklady. Akromantula je vybavena jedovatým sekretem a velkými kusadly, kterými cvaká v případě nervozity či ohrožení. Navzdory podobě je tento tvor velmi inteligentní a jako jeden z mála zvládá mluvit lidskou řečí. Na druhou stranu vám asi řeknu jen to, jakým způsobem si vás vychutnají. Jedinou akromantuli, kterou bychom v celé historii kouzelnického světa mohli skutečně považovat za ochočenou, je Aragog, kterého vychoval Hagrid. Kde přesně Hagrid vejce, které je mimochodem bílé, měkké a dosahuje velikosti volejbalového míče, sehnal, není přesně známo. Podle všeho ho měl přivézt nějaký cestovatel ze zahraničí. Tím riskoval celkem velké sankce, jelikož vejce akromantulí jsou vedeny jako neobchodovatelné zboží kategorie A a za jejich dovoz hrozí vysoké pokuty a možná i vyšší sankce. Grubeusovi se nicméně dostalo, když byl ve třetím ročníku. Když se Aragog vylíhnul, byl velký asi jako mopslík. Pochopitelně ale za dlouhé roky narostl až do velikosti, kterou měl, když se s ním Harry setkal v lese. Hagrid pochopitelně nemohl Aragoga jen tak nosit po hradě, jako žábu nebo kočku, a tak ho ukryl do skříně ve sklepení. Tam mu nosil zbytky z kuchyně a nějakým způsobem se s ním zpřátelil. Hagridova péče vzbudila v inteligentním tvorovi respekt k němu a možná právě to byl důvod, proč překonával své instinkty a podle jeho vlastních slov nikdy na člověka přímo nezaútočil. Každopádně poklidné soužití studenta a pavouka narušilo Hagridovo vyloučení ze školy. Tom Riddle, který měl na svědomí otevření komnaty a smrt studentky Uršuly Warrenové, potřeboval na někoho hodit svou vinu, aby on vyvázl bez trestu a zároveň nezavřeli bradavice, jinak by se totiž musel vrátit do sirotčince, který nenáviděl. A tak jednoho večera vyrazil za Hagridem, který zrovna chtěl Aragoga uklidit do bezpečí. Dovtípil se, jak by si ostatní události mohli vyložit učitelé školy a ministerstvo. Bylo však už pozdě. Aragog uprchnul a zahnízdil v lese. Hagrida vyloučili, zlomili mu hůlku a na dlouhou dobu mu zapověděli jakékoliv kouzlení. Albus Brumbal se nad ním ale slitoval a zařídil, aby později nastoupil na místo bradavického hajného, takže měl příležitost se svým miláčkem potkávat. Chodil ho do lesa navštěvovat, nosil mu jídlo a dokonce to byl on, kdo svému osminuhému příteli sehnal ženský protějšek. S manželkou Mossack měli spoustu malých pavoučků, kteří postupně vytvořili v lese svou kolonii. Aragog tak mohl postupně rozšiřovat svoji rodinku, ve které měl hlavní slovo, a tak pavouci na Hagrida neútočili. Toto soužití trvalo velmi dlouho. Do lesa nikdo moc nechodil, jednak díky zákazu, který platil pro studenty, a na druhou stranu nebylo ani moc důvodů, proč riskovat nějaká setkání s nebezpečnými tvory. Tím tak zůstala celá kolonie poměrně utajená, byť nějaké zvěsti o její existenci zmiňuje v pozdějších vydání Fantastických zvířat i Mlok Scamander. První, kdo kromě Hagrida opravdu navštívil Aragoga, tak byli Ron a Harry, kteří v průběhu druhého ročníku zkoušeli přijít na kloub legendě o tajemné komnatě. Měla být znovu otevřena, netvor vypuštěn a právě Hagrid měl být tím, kdo to způsobil před 50 lety. Alespoň to naznačovala vzpomínka, kterou Harry spatřil v deníku Toma Riddla. Než se ale Hagrid stačil jakkoliv vyjádřit, někdo zaklepal na dveře srubu.
Ron s Harrym se museli skrýt a po rozhovoru s ministrem kouzel, panem Malfoyem a ředitelem, musel Hagrid školu opustit. Z bezpečnostních důvodů měl být odeslán do Azkabanu. Jediné, co tak stačilo poradit dvojici ukrytých studentů, bylo, ať se drží pavouků, kteří ve velkém prchali z hradu před baziliškem. Když Harry s Ronem dorazili k Aragogovi, byli šokováni tím, co našli. Obrovská kolonie pavouků působila hrozivě, i kdyby ji nevévodil obří král Aragog. Byl ovšem slepý. Nevíme, jak přesně a kdy se mu to stalo. Předpokládal bych ale, že to bylo někdy v době jeho začátcích v zapovězeném lese. Možná i proto mu Hagrid musel najít ženu a krmit ho, aby vůbec dokázal v lese sám přežít. Po rozhovoru dvojice studentů zjistila, že Aragog není zmiozelovým monstrem. Pavouk však odmítl sdělit, co za příšeru se v hradu nachází, jelikož o ní pavouci ze strachu ani nemluví. Harry s Ronem chtěli jen tak odejít, avšak ukázalo se, že i přes přátelství s Hagridem Aragog nehodlá a nemůže upřít svým dětem čerstvé masíčko, a tak se zdálo, že už se z lesa nikdy nedostanou. Naštěstí se z ničeho nic objevil Fort Anglia pana Weasleyho a dvojici zachránil. Přežili, měli důležité informace a Ronald si prohloubil arachnofobii. Jak si Aragog žil nadále, nemáme nijak zmapováno. Od nechtěné návštěvy nebyly daleko Harry, Hermiona a profesorka Umbridgeová, když si ji rozhodla Hermiona zavést do lesa. Mířili tehdy ke kolonii pavouků a tak je možná štěstí, že narazili na kentaury. O rok později bylo ale už jasné, jak na tom Aragog je. Už na podzim 1996 onemocněl a i když Hagrid dělal všechno proto, aby ho uzdravil, krmil ho třeba velkými slizkými bílými červy, bohužel tato léčebná kůra nebyla úspěšná. 20. dubna 1997 Aragog zemřel. Hagridovi dalo hodně práce, aby jeho tělo odnesl z lesa. Akromantule mají ve zvyku sežrat své mrtvé druhy, což ale Hagrid nehodlal dopustit a chtěl uspořádat pohřeb. Měl celkem štěstí, že z lesa unikl. Po smrti Aragoga už nebyl nikdo, kdo by pavoukům zabránil v útoku na něj, a tak se pro něj jejich část lesa stala zapovězenou. Na to nebyl nijak zvyklý, dříve mohl chodit po lese bezstarostně, teď nesměl ani k akromantulím, ani ke kentaurům, se kterými se nepohodl o rok dříve. Vraťme se ale k pohřbu. Na něj měli původně dorazit Harry, Ron i Hermiona, nakonec přišel ale jen první jmenovaný. Navíc pod vlivem lektvaru Felix Felicis, který mu napomohl na pohřeb přivést profesora Křiklana. Na toho narazil u skleníku a ani ho nemusel moc přemlouvat, aby dorazil. Horácia velmi zaujala možnost získat jed akromantulí, který je velmi cenný. Křiklan se chopil i smuteční řeči, kromě toho ale naplnil všechny lahvičky jedem, když šel obdivovat pavouka zblízka. Poté Aragogovo tělo pohřbili za dýňový záhon. Hagrid už hrob vykopal předtím a tak Křiklan jen mávnutím hulky zahrnul jámu hlínou. Tak skončil život Aragoga, krále pavouků, který posléze Hagrid s Křiklanem pořádně zapili v přilehlém srubu. Já doufám, že se vám dnešní díl obludného obludária líbil. Pokud ano, moc by mě potěšilo, kdybyste tomuto videu dali like, případně odběr. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a já doufám, že se společně uvidíme u příštího videa, ať už to bude obludné obludárium, magická sedmička nebo třeba Potrova hodinka. Thank you.